Takže čo se tady děje, vítejte u dnešní F3 cesty do konce, tady se mnou zase Muffin divnej banán. Dobrý den. Ano, takže dnešním úkolem je co? Já nevím. Nikdo nejet heru? Fakt? Okay. Tak dobře. Tak jo. Tak počkej. Já dám uvařit kuře. Aj. Takže kuře, vidíte, tady už máme glowstony, protože my už jsme tam byli. My jsme natačili F3, ale nepovedlo se nám. Takže natáčíme ji znova. To už máme 6 kuřa. Je noc nebo den? Počkej. Den. A kdy bude noc? Za půl dne. Aha, takže můžeme se vydat. Okay, jenom si to tady upravím. Ano. Ještě si sebou asi vemu to, no. Jo, krumpáč. Krumpáč. Tenhle mi bude stačit. Takže já můžu jít? Já už dávno. Máš krumpáč? Hele, krumpáč, já nemám krumpáč. Ano. Hej, kde jsi vzal tenhle ten? Co? To jsi vyrobil z toho, z glowstonu. A co? Tenhle ten napáčku, jak to svítí. No. Jo. No. Aha, tak můžeme jít, dělej, pojď. Čekej, ukladám. Pojď. Dělej, banáne. Cože? Podat ruku, hej. Nechoď tam. Na poslední chvíli. Tak pojď. Dobrý. Jdeme, 3, 2. Ven. Ven. Ty jsi buzna. Donovaný terén. Oh, lagy tady jsou zase jako svině. Oh, on máš lagy? Mám. Co to děláš? Promiňte za přík. Nemusíš do toho tak funě. Au. Ty bogo, proč tady jsou takový lagy? Máš taky lagy, Ondry? Mám. Já nevím, co udělám. Au. Dions. Dobrý? Jo. Byl jsi tam, jak jsme byli? Jo. Jo, jsi tam, ne? Doufám, že tady něco najdu. Já se kouknu na mapu. Tam tady nic není. Není tady ghast? Není. Houbičky. To tady to hoří, to je od ghasta. Jako předtím. Takový. Ještě tady měla stáchýle, začnu po něm příkuštím. Čo jsi, Marku? Kde jsi? Tady. Když mi šla na každý blok. Ty jsi levo! Proč jsi tam dal tamto, když ta láva se obrátila na mě? Vem mi aspoň věci. Jaký mám vzít, když jsou v lávě? Ty vogo, ty jsi lovem je. Tak dobře, vzal jsem tvůj meč, krumpáč a jedna obilí si měl, jo. A pšenici. No vidí. Oh, tady jsou lagy. Hele, Blaze. Keci. Kec, kecám, no.
Oh, taková džuzna. Už tady jsou takový hlavy. Jdeme. Jdu tam, kde jsem. To tady toho hoří, to je od toho, od hasa. Ty tady nejsou žádný houbičky. Až uslyším hasa, tak je to k hasa. Až uslyším hasa chvíle, začnu po něm všichni střílet. Ty vole, já jsem dostal na druhou stranu. Ty tady nejsou žádný houbičky. Už nočová ty oči, že se do toho hladíš. Do toho jo. Martin. Do! Já co se stalo? Se na to. Oh, Martin, co jsem našel? Ne. Bradavice, víš jak tam jsou bradavice? Tak takový ten most. Počkej, to musím dát hek. Ty vogo, ale kudy zpátky. Ty se teleportuješ? Jo. Nechci zase umřít. Ale já nevím, kudy zpátky, jo. To nevadí. Kde máš? Kde jsi? Tady. Kde jsi? Ten v tobě. O, já tady mám ten lock. Já tě nevidím. Protože jsem se odhlásil. Jo. Jo, vše vidím. Hezky. Máš torčky? Ne, počkej, čekaj, dám ti věci. Nic jiného jsi neměl? Ne. Hele, asi půjdem doprava. Tady, čím se. Jo, tady by to mohlo někde být. Chtěl by to torčky. Hele, schody nahoru. Fakt? Aha, to je na rozhledno. Aha. Hele, tam ho. Kde jsi? Kde jsi? Já šel jsem dolů s tý rozhledný. Jo, už tě vidím, dobrý. Pojď doprava, děj, tady, tudy. Na. Sakra. Tady budou blazové, jo? Na, cože tam bude cesta. Oh. Tady je to rozbouraný. Od toho buď. Ale. Houbičky. Houbičky. Skočíme, Marti? Jo. Jo. Počkej, udělám tam most. Jo, já nemám žádný blok. Já taky ne. Oh, wow. Tudy, pojď sem. Tudy, tudy. Mhm. Nebo tady jsem udělal jedno video. Och, na. Ty vogo! Já tam mám vletěl. A tady skoro nic není vidět. Au, lagy! No pozor na lávu, tady byl taky. Tady jsou lagy jako sůl. Marti, jej most, pojď sem. Ty vogo, do... Musí tady být takový sasraný lagy. No to dělaj schválně. Marti, pojď sem, nebo už jde sem? Ne. Tak pojď sem. Ne, kde si. Jdu, schodí nahoru. Jdu schody dolů. Bradavice, mám bradavice! Fuck. Jo, mám bradavice, já mám bradavice! Jo, mám bradavice, já mám bradavice, já mám bradavice. Já vemu všechny, vůko. Jo, já vemu všechny. Hej, a musíš... Musí být dodělaný nebo nemusí, nemusí, že ne? Co? Musí být dodělaný nebo nemusí, já je vemu všechny. No tak já vem, když taky tam mnou zasáhnu. Jo, kudy jsi šel? Tam jak je, víš jak jsi byl v tom, v té lávě takový?
No. No tak tam od toho rovně až skoro úplně dozadu. Hele, schody nahoru. No a potom jsou hned vpravo schody dolů. Hele, brada, hele, čusí. To mám jenom 20 bradavic. O, tady někdo bůra. Jo, to jsem byl já. Bych se dostal taky k těm bradavicím. Ty vogo, lagy. Já vím, kudy jde. Lagy mi to vůbec nejde. Je taky. A já jdu zpátky. No tak kde se, půjdeme spolu. No tak jo, ale počkej na mě, ne? Tady takový lagy. Tak půjdem tam u těch bradavic, já vím, ale tam ne. A já vím, kudy. Aha, tak čekaj. Sakra, kde jsem? Ty vogo, ty vole, já už jsem nikdy nepůjdu. Hele, zkusí, ježiš, kde jsme, ty prostě malu. No, jo, to jsme jsem byli, jo, tam jsou ty bradavice. No, tam jsou ty bradavice. Tady další mora. Ty vogo, já bys je nevšim. Vyráš bradavice? Jo, jdu nahoru. Hele, lava. Aby tady nebyl nějaký spawnovač, ty. He, zkoušej dolů. Ne, já mám takový ten lak. Já ne, ale lavil jsem to tady jako hodně. Počkej. Já ho nalepil jsem. Marti, pojď doleva. Doleva. Sak. Takovej lak. Já mám furt lavy. Tak, pojď. Ne, to už je ne. Spavnovač Blazu, jo, Ondry. Zabijem si, Blaze. Tam ty od toho, kde? Jak jsi byl, jak jsi měl lak, tak doleva. Jo, Ondry, vidíš mě? Ondra. Tam je spavnovač Blazu. A jo. Zazdíme to. Máš ne? Zazdí to, jo. Ondry, nám zazdí, tam mám lagy. Až je to osvětlit, osvětlit. Kdybych měl nějaký torč, kdybych si nějaký za. Já ti tady naberu nějaký. Je, Blaze. Keci. Nekeci. Jo, tak ho zabijem. Jo. Na, já chytám. Ne, letí, pozor, nad tebou. No, jsem tady. Na tebou, Marti. Och. Jo, zabil jsem ho. Padla, za tebou. Kde je ten muzík? Tamhle. Ježiš, tam nejdu. Kde je? Nemám nic, protože on spadnul jakoby dolů. Tak počkej, já se počkám, až se zrenegeruje další. Ondry, zazdí to nahoře. Oh, hey, nad náma. Vidím. Tamhle. Nad náma. Vidím ho. Na, tři jsou nad náma, tři. Keci. Já chcípnu. O, ty jsi měl vodu. Já už tam asi nejdu, hej. Já ti teleportně, mám těch 30 bradavic do píči. Ondry, teleportni mě. Jo, to jak se to dělá? To nepůjde vlastně. TPA, jak? Houston, 1998. Mě dej prvního tebe. Nic? Tak počkej, já jdu do pekla. Ne, počkej, já to zkusím nějak se dostat. Ne, já jdu do pekla, teleportuju. Tak jo, jdi, ale dělej. Už jsem ti teleportoval. Ale jdi do pekla. Já jsem v pekle. A píše ti to něco? Nepíše. Napíšu TPA, a už jsem TP. Aha.
Už? Jo, jsem tady, bacha. Kde seš? Oh, já tady mám ten lák, čeky. Já tě nevidím. Takže já jsem se vlastně. Jo, jsem tady, jo. Dělej. Čeky, já nic nemám. Jo, lidi, to byla výprava, ty vole. Lagovaná výprava, ale něco jsme našli. Hej, teď si můžeme udělat to, jak se to jmenuje, sazenice na to. Jo, ale to se dává na ten. To se dává na sousan. Ondřej, jo, jdeme udělat to, jo. Já jdu udělat plot, aby nám tam nikdo nechodil. Já udělám plot. Tady má. Eka. Hele, kam za sousan? Já ho mám u sebe. Hodíš? Tak jo. No, máš ho tam. A bradavice. Máš ho tam. A bradavice? Jo, čeky. Ne, já jsem blbě udělal trapdoor. Já jsem zapomněl, že je to styčák. Marti, vrátíš mi ještě věci? Jo. Vím, že nevím, co jsi měla, ale myslím si, že jsi měl toto. A měl jsi toto. Ještě to, on krumpáč. Krumpáč nemám žádný. Železný. Ne. Ne? Ten možná spadnul dolů. Dolů. Jako výška. Ten, já měl žádný houbičky. Vždyť jsem ti já za tři houbičky. Ty jsi měl jenom. Ondřej, nahodil jsem ti bradavice, než nám někdo se vede. A dobře. Ne, Marti, ty jsi měl jenom. Kolik máš teď věcí? Já čtyři. A co to je? Blo, pšenice, meď a krum. Aha. Tady? Jo, počkej. Machám. Počkat. Ne, ty to děláš moc dlouhý. Nedělá. Jo, dělá. A tam bude plot? Kde bude plot? Já ho spojím s tamtým plotem. Oh, došel plot. Andrej Sousan, máš ještě Sousan? Já mám ještě 6. Tak já jsem ti ho hodil na... Stříklíček nic nejdem. A příští díle bychom si mohli nějak srovnat bedínky. Co říkáš? No to ne, to by ne, tak zajímavý. Juj! Ne, tady nechávej. Tam bude vchod? A tady. Tak mi jenom... Hoď mi ten plot. No, tak už ani ne. A to je ještě krátka. Jubi, jahu, jahu. Oh, jak se dělá ten, ty vogo? Jak se v tom vyrábí lek tvary? Teď nevím, teď jsem to... Tak to potřebujeme blaze rod. Blaze. No to co spadá z blaze. Já vím, co myslíš. Tak se tam vydáme, počkej, vememe, nic si nevememe, vememe si jenom meč. Jenom meč? Jo. Andrej, víš kudy tam? Trochu. Tak jo, tak já půjdu podle tebe. Krump neberu, jo, radši jo, vemu krump. Ale to je docela trochu před hlavu, jo. Já si vezmu ještě nějaký jídlo. Já taky jídlo. Ondřej, hoď mi nějaký jídlo. Díky, že jsi mi vybral nějakou houbu vůbec. Ty máš krumpák? No. Jo, já si tak krumpák. Ne, nebr se, já budu sbírat. Ale já... Já to tam... Ne, já se vezmu. Tak jo, já jdu napřed.
Teda půjdu k těm glowstonům. Lidi, omlouvám se za ty lagy. Jeden, dva, tři. Že tady já to dělám na svojím serveru, to už asi říkám. Po několikátý ještě natáčím, mám ještě svůj Subway server, takže mi to laguje v netheru. Ono se to za chvilku zrenderuje a už to bude trošku lepší. Takže jdem. Oh. Už tam budu. Už se ti dovolnám, kde je terén. Já už tam jsem. Já už jsem u Glowstone. A šel jsem. Jaký? No já, tam jsou ty Glowstone. Kde jsi? Čekej. Tak pojď. Au! Počkej na mě. Já nemůžu sprintovat, jinak by to bude lagovat. A nebyl. Lo. Au. On hoří. Ondry, jestli to ne... Ondry, jdi. Jestli to zvládneš, tak já ti házím věci. Hej. Počkej, já musím vytěžit jeden. A my jsme si s tím, ne? Oh. Zvládnu to? To tak z toho vykopej. Jo, zvládnul jsem to. I s lagama. Ježiši, jak na ten kopec, přes ten kopec musíme. Jelej přes ten kopec. No tak když neměl lagy, tak jsem to měl. Asi jsem to našel. A že bys tam mě... Kasia. No tam ne. Tady. Počkej, kde to bylo, sakra. Sakra! Tamhle to je. Andrej, já už to... Já taky. A tam jsi jako skočil. Já nevím, jak jsem se tam dostal. Tady dolů. A jo. Tak super, a jdeme. To jsou lagy. Jo, já taky. Oh, počkej, já těžím tady to. Natěž ten, no, ne zhera. Já vím, čem to bude. Plotu. Nebo na zazdívání blazů. On taky. A teď nevím kudy. Dala kina. A 20, to zatím stačí. Kde jsi? Kam šel? Tamhle jsi. Jsme šli rovně, Martin. Jo. Teď komu asi doleva. Tak čekaj. O, Ondřej! Gaz! Gaz, kde je? Já ho vidím. Ale střílí. Ty gogo. Ty gogo, trefil mě. Kecí. Jej, Ondřej, pojď sem se schovat. Ne, mě se to laguje. Ne. Kde jsem? Já nevím, kde jsem. Tam nechoď, Ondro. Tady já nevím, ale kde jsem? Ty nevíš, kde jsi. Ne. Mě se to furt laguje. Tady, ale tady, a tady se schovej. Skurvený gás. Tudy asi určitě, když je tady taková džuzna. Ty bugu, to je na nic, když mám takový lagy. Já taky. Tady to mě nebaví. Šajs. Bacha! Střílí!
já si to zkusím dát na malinka. No a na čem si, že to mám? Jo, máš. No. Koní. Ne, to laguje, to nejde prostě hrát. Oh, Blaze, mám Blaze, mám Blaze, mám Blaze. A kam střel? Andrej, rovně, úplně rovně. Jak? No a jde, myslíš, že je podle mě rovně. Počkej, jdu za tebou, buď tam, jak zbyl. Vidíš mě? Andrej, tady, ne, na dron. Andrej. Vidíš ho už? Ty bogo, to nejde. To nejde vůbec hrát. Hoříš, more. No a co myslíš, já si dělám? Chcípnu, chytej věci. To je na nic, když se to tak languje, úplně na nic. Teleportuješ? Ty jsi v netheru? Jo. Máš mé věci? Jo. Já měla jenom dvě, ale to je jedno. Nic víc nemám. Jdem na Blaze. Tady je, ty vole, trefíme. Dobrý. Kde jsi? Tady. Kde je? Tamhle pod náma. Pozor. Dobrý, já jsem tady schovaný. Chtělo by to, abychom se nějak nahnali to. Trefil jsem ho jednou. Ale ne, tam neumře, tam ho nezabije, víš proč? Už se spadne do lávy a nebude mít žádnou blejstičku. Ty vole, já nemůžu se hnout. Strašný lagy. Že jo. Kde je? Ježiši. Trefil mě, moc si chcípnu. Ne. Ten na nic s takovými lagama. Bacha, střílí. Pojď sem, more, lanerské. Andrej, já ho naženu. On jde po mně. Já měl vzít torčky. Pojď ty lamíku. Za lávu. Ne, to se nedá. Když je aspoň blíž ten čůra. Já jdu seru na ní. Se nedá. Já myslím, že bychom to tady mohli ukončit a v dalším díle bychom se mohli vydat na Blaze. Já s tím tady něco udělám. Aby se nám to tady tak neseklo, nevím jak. Takže my se s vámi loučíme. Že, Ondro? Jo. Tak jo, tak se mějte lidi, čuste a uvidíme se u F4, možná ještě dnes vyjde. Takže čuste. Čusí.